Čau lidi, já jsem Mentálovec a vítám vás u dnešního videjka. V dnešním videu je to o tom, že zase hraju Minecraft a ukážu vám, jak udělat prostě tekutý písek. Takže, teď si to budeme potřebovat. Je to soul sand, potom pavučina a ještě voda. A teď už jenom ten písek. Jedno, myslím, že to jde i s červeným pískem. Takto. 1, 2. Takhle uděláte 3 bloky jámu. Tak. Tady dáte soul sand, vodu, tady pavučiny, tak. To je jedno, jak to uděláte. Tak. Zastrám. A teď vám něco ukážu. Až to sklesne dolů, to je takový buk. Jo. Teďkom. Takhle jdu. A tady se zaseknu. A je to takový tekutý písek. To je hodně dobrý, protože když si to dáte třeba před dům Minecraftu, tak prostě se hráč zasekne v písku. Ani sprintem to přeběhnout nemůžete, jenom takhle přeskočit. Jo, a to je všechno z dnešního videjka, dejte like a odběr. Čau!